Vítám vás u 18. dílu mýho let's playe na hru Dark Souls 3. Já jsem Jetfix a v dnešním díle se teda pokusíme... v dnešním díle se teda pokusíme zabít tohle bose, když se to přestane sekat. Což bychom to snad dát měli. Teda když takhle nebudu kazit. Jo, tak já myslím, že ho rozhazuju skoro každou ráno a ono to tak nějak není. Spíš úplně ignoruje moje rány, ale tak to bych měl zdrát, jsou tady dva. I když máme tolik životu, měli bychom jít trošku opatrnějš. Dobrý. Zabili jsme mu spolupachatele. A tamhle ten spolupachatel je proti. Aha. Takže si necháme, ať se trošku pobijou. Možná bych mohl čekat, až se začne stávat ten další. A hned to zrechtí, ten žádný nikdy kde stane. Ale dobře mu je vyjebává, jo, dobře mu nandává, už ne. Tak pojď. Já se nemusím uskakovat. A už je to tady, no to je přesně ten jeho společník, který jsem měl zabít. A nějak se mi to nepovedlo, takže ještě asi počkáme. Ty velá, myslím, že udělá ten horší útok. Ty velé, nemuseli by mě zabít. Ty velé, jeho mobka. Posraná. Díky. Podskoč! No! Jo, teď to měl být backstep ukázkový. To je prostě úplně... neskutečný. OK. Ne, počkej, ty jsi červenou, OK. Jdi potom druhým. Já jsem ti nic neudělal, kámo. Tak, je to ono. Vyhraj to pro mě. Pomalu musím jít připravit na toho dobít. Už to tady je. Je to tam. Tak, jsme na docela správném místě, tohle už jsme viděli. Teď musíme přidělat. A nepanikařit, hlavně nepanikařit. Oh, je dobrý začátek, ty vole, hodně dobrý začátek. Ne, to jsem měl uhnout. No, i když já jsem možná neměl energii, ale tak jako... Můžu bys třeba odskočit, ty vole, příště? Děkuji ti převelice, ty vole, lol. Bylo velice zajímavé. Oh, on mi neubral. Bylo divný. Měl bych přestat dávat ten druhý útok, když ani nevím, jestli ho trefím tím prvním. To mi pak vždycky na tak dlouho vyjebe. No zase, vidíte? A prosím ty vole, díky tomu jsem dostal ránu. Ale už teď jsem dál, než jsem kdy byl, teda. Další rána, dobrý. Dobrá, jsem se, že... jsem rád, že jsem uskočil. Díky tomu bohni. Ránu! Je to tam! Cinders of the... Cinders, nevím jestli to je to Cinders, ale... jo! Lord of the Cinder, tohle jsme měli hledat. Jo, konečně chcípnul Buzerant. Po takový době, co jsem ho tenkrát zkoušel, konečně chcípnul. Ale... já jsem trošku dohledával cesty, který jsem ještě vynechal, jestli jsem nějaký vynechal. A řekl bych, že jsem vynechal. Jinak by the way, neměl by mi tohleto otevřít nějakou cestu dál, nebo něco? Nepřijde mi, že bych se nikomu tady dal. Co? Hustý. Tak to jo. Tak to je fajn. Ale sem půjdem příště. Nebo možná, že se tam dostane teďko. Ona ta další lokace by neměla být tak dlouhá. Já jsem si našel, jestli teda najdu správnej... jo, to je on. Jak tam byl... jestli si pamatujete on... Michelinku. Michelina, tak jak měl to brnění. My ho máme už teďko to brnění. Možná, že to byl dokonce i ten týpek, co nás zradil.
Nejsem si jistý, protože to brnění padalo z něj, ale o co jde, je to, že tam je takový výtah přece. A on měl problém, že mu jel dolů a on ho potřeboval nahoru, tam byl ten oštěpář a takovýhle šity. No a... do prdele. A mně jde o to... mně jde o to, že... tam je v jedné části, nevím přesně kde, skok mimo. Mimo. A tam by měl sedět, jestli jsem ho teda nezabil. Tak tam by měl sedět, Michelin nějak. A měla by tam být taková menší lokace, nevím jak velká. Možná i nějaký bonfire. A jestli se nepletu, tak by tam mohl být třeba i ten klíč k těm stokám, nebo tady k těm všude propadlinám, jak tady jsou. Protože vidíte tady sem, tak tam by se mělo dát dostat právě jedním klíčem, který je tady vzadu v těch stokách brána, který je používaný na tu bránu. Takhle já jsem se do toho zamotal. A já nevím, kde ho vzít, jestli ho někde koupit. Nebo já jako nevím prostě, kde ho pořádně vzít, takže ho pokusíme. Spadni, prosím, udělej mi tu radost, ty svině. Au. Ok, už jsem zapomněl, jak se proti ním fajtí pořádně, a hlavně jsou tu dva. Ty vole. LOL. Tak to jsou... to jsem fakt nečekal, že chcípnu na takhle tak zmrtech. Aha. Hlavně s 20 tisíce soulama. Ty vole, jestli chcípnu, tak se poseru normálně. S 20 tisíce soulama, s těma se dá dělat takových věcí. Koupit si dva body. A nebo třeba... nebo třeba nějaký itemy, třeba embry. Tak, u Chigatana se mi líbí. Dává je pěkně na jednu ránu, i tu velkou krysu z toho skoku, což myslím, že dávala možná i tamto, ale tohle to fakt má velký damage. Škoda, že nerfli ty dropy těch krys, protože dřív fakt dropovali humanity tady embry, což by bylo fakt fajn. Ale to se tam se to dalo teda fakt farmit, jakože, protože to stačilo zabít třeba. Já jsem to dokonce v jednom díle dělal, tam byla dokonce část. A vždycky, když jsem potřeboval humanitu, tak jsem tam chvilku šel a pofarmil jsem a bylo to tak. Jsem rád, že aspoň ty souly nestratíme. Dobrý. Ztratili jsme Ember, to se stává. I v lepších rodinách. Tak, rozhodně nepotřeboval, aby mě šli oba. Pojď. Nemá cenu tady trošku říct se stuskama. A mohl bys spadnout třeba, kámo, víš co, to by mi vůbec nevadilo. To je sráč. Jsem spadnul málem já, ale teda. Dobrý. To by bylo. Tak a teď už nás nic nebrání k tomu dojít k tomu výtahu, já si myslím, že ten je tady vevnitř. Nejsem si tím úplně tak jistý, ale myslím, že jo. Tenhle týpek vlastně ani nevím, co chce. Asi nic. Tamhle jsem byl vůbec? Byl jsem tu, ne? Doesn't open from this side, jasně, to bude totiž podle mě... no, jakoby těma... stokama. To budu se... no, a to je ten výtah. A teď já mám takový pocit, že kdybych vyjel nahoru, tak tady by se mělo dát někde seskočit. Viděl jsem to, jo. Jo. To je ono. Toho jsem si všimnul. Takže se tady kouknem. Já jsem to tady neprohlížel moc, teda. Ale tam nevidíte nějaký velký monstrum, což teda není zrovna příjemný, ale myslím si, že dobrý. Navíc tu nevidím ani nikde toho Oniona. Což je trošku divný, já myslím, že tady bude, měl by tady být, ale asi říkám, jsme ho zabili, no. On se o nás tam pak zavřel. On totiž, já jsem čet, já čtu občas lore a takhle, tak jsem čet, že on má jiný jméno, jakoby, než měl věnice nebo věnice, takže to tak vypadá, že to je nějaký jiný hajzdol a byl to ten, co nás tam zavřel potom, takže asi takhle trošku, a teď teda... ty vole. To je fakt docela guzerant velký. Páni.
Ty krásu, ten dosah! Hej, já bych ho mohl třeba taky ale trefit. Jinak, by the way, on by vám měl s tím pomoct, ten Onion, jo? Tady by vám to měl tankovat. Ale jelikož jsme ho zabili, tak asi moc tankovat nebude. Takový díkáčko! Ty krása, já se musím dostat znova. No, to, že bude těžký, jsme věděli. Nečekal jsem, že bude tak těžký, ale dobře. Myslím, se asi dalo počítat. Tak pojď ty sráči. Pěkně nechutný. No je škoda, že tady není ten Onion, on vám jakoby pak přispěchá na pomoc. Bombard Bone, kdybyste se od si nemohli dostat. Pičo! Jsi nečekal, li? Teda ale beru mu pěkný hovno teda. A takhle je to jednoduchý prostě, jo? Takhle pak se vám to jednou povede a najednou je to úplně easy. Fire game. OK, tak v tuhle tu chvíli vím, že jsem začal špatným tím startovním bonusem, což nevadí. To se spraví. Tak. Máme tady takovouhle lokaci na prozkoumání. Takže uvidíme, co tady najdeme všechno. Asi nic moc dobrýho, protože přece jenom jsme to měli objevit mnohem dřív než teď. Kam vede tohle, to jako vede zpátky nebo co? Aha. Totally legit, jsem čekal, že tam na konci něco bude třeba. Asi nic. Takže se podíváme dál, tady je něco, jasně. Large Club, To zní zajímavě. Škoda, že nejsem sílák, no. Těch jako těch zbraní na sílu mi přijde, že je tady mnohem víc než na tu dexteritu, teda aspoň zatím, jo. A hele. Ne. Ty ses ale zachyt blbě, ty blbečku. O bože. Peltongu, to jsem kvůli tomu nemusel ani. Dobrý. Oh. Nordhelm. Tady. To má docela pěkný defense proti. Ale je to ještě těžší než to moje, ty vole, to je neskutečný. To je všechno je těžší prostě, to je tak těžký všechno. Tak, kam se dá dostat? Tady to se nedá zničit? Tady je nějaká cesta? Asi ne. Asi ne. A to jsou starý známí. Takže že tyhle jsou mrtví. Už jsme to měli párkrát. To je velice nápadné. Velice se mi sem nechce. Nic. Páni. To mě samotný překvapuje teda. Že na mě nikdo nikde nepadá. Tady jsem ale nemohl být určitě. Aha. Koukám, že jim ubírám hodně tímhle tím. Zkusíme to paní Uchigatano, má delší dosah. Jo. Tomuhle se přesně říká to krvácení, jestli jste si všimli, že jsem je zabil na třetí ránu. Tak to je přesně ono. Aha. To je zase loot, ty vole. Kvůli tomuhle tomu jsem šel sem. Dobře. Tak, co je tady? Já jsem tam něco viděl, ale ne. Nebo jsem slepej úplně. Ne, to byl jenom odraz, lol. A já jsem to čekal, vy buzny. Hehehe. Dobrý. Fading soul, jasně. Napijem se klidně, máme 800. Není problém, není problém.
Dobře, já. Teď jsem se všude kromě té truhly. Nic, jo. Aha. A já jsem čekal toho mimika a on tady, oni tady tyhle ty buzeranti. Ok, jedny jsou mrtvý nohy, ale dobrý je, že oni mi taky neubírají teda. To je hodně cool. Další mrtvý. No tak. Dobrý. Buzeranti, vale, buzeranti. Dobrý. Human pine resin. Human? Co? Lol, jo, apply, jo, jasně, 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 teda prostě temnotu. OK, OK, ale human, ty vole, to je název, to je hejzlu. Nic. Ty vole, to jsou dvě mámy. Dobrý, zřejmě jsem jí dal to krvácení a teď uteč. Dobrý. Dobrý, ne, ty vole, dojdi si za mnou, ty vole, třeba až domů. To je svině, ty vole. Tych. Začíká si to svoje kouzlo, pojď. To je ono, to je přesně ono. To je můj čas. Papa. Ona spíš než máma je to babička teda, ale máma na to sedí líp prostě. Tak. Tak, ne, dobře. To jsou tak zajímavý lokace tohleto, ty vole. Prostě. Flints? Flints ring? Že by to celý bylo kvůli tomuhle? Flints, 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 flints? Tak jsem slepej, nebo ho nevidím. Tady. To je ale všem dobrý ring, takže musíme zjistit. OK, dáme tohle z toho, protože my se ani nechceme dostat. Já to nechápu prostě, a mělo by mi to zvýšit útoky. Což je teda fajn. Což je teda rozhodně fajn. A jinak tady jako není nic, to je všechno. Co tady ten baráček, do toho se jí nedá, jo, jako ani skočit nebo tak něco. No zřejmě nedá. A... tady by se možná dalo se skočit ještě nikam, takže uvidíme, moment, já se tak jako rozhlídnu, jestli jsem něco nevynechal. Vypadá to, že ne? Tak zkusíme tady se skočit. Jestli tu náhodou něco není? Není. Můžu zkusit se skočit sem. Tady taky nic není, jo? Tak to už si můžeme jít dolů rovnou, že? Když asi fakt nic nebude. No, tím bychom to měli asi teda do toho. Dozbíraný a můžeme zpátky do Farun Keepu. Takže se tam portnem. Pana Farun Keepa. Jo, samozřejmě ztratil jsem těch 20 000 soulů, co jste si mohli všimnout. Jo, mě to stejně přijde, ale že tady ještě něco mi uniká. Jste ještě takhle rychle rozdínu, já se omlouvám. Tady tudy jsem šel, jasně. To je všechno jasný, ale... tady ty baráky taky nejdou jakoby proskoumat nebo něco. Přijde divný, že tady bylo takhle málo věcí, jako nebo já nevím málo věcí, jako nevím, jak mám to vysvětlit, ale... takový prostě... Takový mi to přijde. No tak asi ne, no. Asi ne, asi se fakt portnem, doufám, že jsem tady fakt něco nenechal. Bonfire last rested at. Protože nemá cenu chodit domů s 8000 soulama, protože to už bych mi nestačil ani na level. Vláč tady ten ty taky nemáme, aby jsme se zlepšili u Chigotánu, anebo toho z mýho malýho Swarda, tak. Teď si travelnem.
Travelnem do toho posledního. Abyss Watchers, yep. Takže tak, o žádný další cestě, kterou bychom neprozkoumali, zatím nevím, ale je dost možný, že tady nějaká je. Minimálně je dost možný, že jsme, teda spíš skoro naprosto jistý, že jsme někde vynechali nějakou skrytou cestu. To je jasný, ale bohužel s tím já nic teďka neudělám, není to jednoduchý najít. Taky bychom se měli vrátit do té první lokace, úplně do toho začátku, úplně do prvního bonfireu, nebo úplně začátku, kde byl ten krystalový zmrt. A který jsem nezabíjel, protože byl moc těžký, tak teď už bych ho dal, protože už jsem jednoho dal po cestě, že jo. Ale to je, to taky má čas, takže to tím jdeme sem. A uvidíme. Catacombs of Karthus. Dobře, pokud tady nebudou podstávat týpci, teda jakože pokud tady nebudou nesmrtelní kostlivci, tak je mi to jedno, ale jestli tady budou, tak se na to můžu rovnou vysrat, do hajzlu. Jsem nenáviděl, obzvlášť ten bonfire, no jasně. Teda, ten boss fight. Jsem nedostal souly, bych řekl. Ty vole. A, teď jsem dostal souly, že by? Co to kurva? Co to kurva bylo? On nemůže krvácet, protože je to mrtvala, takže jsem... Ty vole, to je taková blbost! Co to do píči? No tohle jsem nebyl připravený. Ty vole. To tady bude jako často, jo? Doufám, že ne. Karthus Roach, to je co? To bude něco jako Gold Pine Resin. To bude něco takovýho, ne? Lace Rating? Možná, že bych je zviditelnil, nebo nevím, co by to mohlo jinýho znamenat. Bůh ví. Mám strach, že tady bude... Ne, to by byl vidět. Hlavně nedělej roli. Už jsem myslel, že ho netrefím, ty vole, že mě zasáhne. Prostě, lučišníci. Kostlivci lučišníci, to je tak originální, do prdele, teď ze mě kouká šíp. Já nevím, jak dlouho toto budu prohledávat. Protože už teď jsme na 30 minutách, bych řekl. OK, takže když dostanu souly, je to dobrý. Dostanu i... je mrtvej, i ten týpek. Ale jakmile nemám souly, tak je to špatný. Ty mám lučišník zase. Pojďte blíž. Tady se bude ta moje zbraň hodně hodit, víte proč? Protože je strašně rychlá, takže když mě sekne, tak já ho nejspíš dokážu přesekat. Super. Zatím hodně fajn. Tady asi nic. Tam ode mě, na mě jenom střílel. Oh shit, oh shit! Aha! Pastička! A znovu spustitelná, no to je výborný. To je přímo ukrutný. Tam zatím nejdu. Ještě si chci kouknout tady na to patro. Tady bylo ještě... Tudy myslím něco, ne? Tam byla minimálně kostra, tam je. Hele, dokud nebudeš rolovat, seš mi úplně uprdele, kostřičko. Oooo, dobře, asi mi nejseš tak úplně uprdele. Kurva. To je vale buzeranti, který umějí periovat, to bych se posral. Čekat? Jsem dával bacha ty pasti, ty vole. Všechno jsem se nachytal. Pro jistotu. Tak, jdeme dál. Teď už můžeme potom žebříku dolů zřejmě, protože tady to máme celý. Ty vole, už jsem na to málem vlez znova. Co za prášený žebřík. OK, co dál, co dál, co dál? Ale.
Eu sei. Uau! Zdá se mi to nebo má svaly na těch nohou. Dobrý, souli jsme se to dostali, takže v pohodě. Kartus Shotel Titanichard, jasně. Kartus Shotel, dobré zbraň. Tady. Pěkný přepočet na to, že je to nula. Ale jenom 106. A má to bleed efekt. To je něco jak Uchigatana v podstatě. Sharp game, můžeme si... Kurva. Můžeme nabrousit Uchigatanu. Výborný. Ukrutný. Už mě nechte. Tamhle stojí zase nějaký kripl velký. To bude asi další díl, to víte, to už... No jasný, ale tak je to prostě Dark Souls, no. Tady se jede spíš na to, co uděláte, než na to, jak je dlouhej. Large Titan Chart! Čráku. Puzno. Titan Chart, jasně. Ale ty vole, co to tam máme za ten Greats? Greats Wardy jsou ale většinou velký, takže to nemá ani v podstatě cenu. Ale jinak jop, i když ty vole, tohle je na dexteritu. Ty vole, ale nemám na to vůbec staty. A mohlo by to být, ty vole, má to, ty krása. Já to chápu, já chci jenom vidět, jak to vypadá. Ty krása, wow. Ale bohužel na to nemám, no, takže sundat. Tak tady zatím nic. Titany Chart dvakrát, no jistě, jako byste jich neměli už dost. Na hýzlu. Já se s těma prostě tajnýma chorbama nikdy nebudu povídat jako kamarád, jo. To je fakt strašný. Tohle se sestaví, no a jo. Došla mi stamina! Došla mi stamina! Dobrý. Umřeli všichni? Vypadá to, že jo? Ty vole, tohle zase vede dolů, já nechci dolů. Dolů je to špatný. Vždycky je to dolů špatný. Dole vás čeká větší, dole vás čekají větší a větší hovna. Chtěl by to najít bonfire, abych to mohl ukončit a pak oni se dal. Ale ne. Ty vole, já jsem ale umřel, jak to? To mají takový damage, no hajzlu. Si ani nevšiml, jsem myslel, že jsem celou dobu v pohodě a zase tak v pohodě jsem nebyl. No. A teď přesně nastává ta chvíle ta, že jsem se ztratil, vůbec netuším, kde jsem a tak. Byl jsem tady vůbec, tady už jsem byl, že jo? Že jo, že tady byl na konci. Jo, tady už jsem byl. Takže dolů a budeme muset jít teda dolů, protože já jsem čekal, že tady tudy je jiná cesta. Tady dolů. Ty vole, moment. To je obří. Dělej, vyběhni na mě. Aha. Moment. Co to kurva bylo? To je velice zajímavé. Au. Dobře, mlátit do toho prej není nejlepší nápad. Já jsem jehelníček prostě. Tady jsem byl, tady jsem podle mě. Jo, tady jsem byl. Ty já jsem fakt ztracen. Úplně jsem se ztratil. No a co s touhle koulí teda? No asi budu muset schovávat se u toho mostu a tak, že jo. Protože po mě střílí tady šípaři. Za ní! Hurá za ní! Dobře, to by prošlo. Ale ty hajzle,
Sneaky, sneaky, co? Ani náhodou. Už zase? Oh. To se udělalo, protože to jelo tolikrát, anebo se to udělalo? A nebo se to udělalo, protože jsem byl teďkom blízko Undead Bonus Shard. Máme plus 4 estusky. Jako bysme je doteď neměli dost vysoký, výborně. To potěší vždycky. Podle mě z něj nepadnou teď. Oh shit! Kurva už! Co to je? Kde se to tu vzalo? To dělají jako oni? Ej ty vole, neběhej za mnou s tím mečem takhle napřáhlým, ty čuráku vole. Vím, že mi chceš dát tedy... Au. Ty vole, tohle začíná být nebezpečný. Ej, ale tak... Děláte si srandu? OK. Je to dělá tenhle ten buzerant. Proč mám pocit, že neumřel? Protože neumřel, do prdele. Kurva. No. Tak já myslím, že tady to můžeme ukončit a vrátíme se sem přímo. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout. A my se uvidíme znovu u této zasadaný debilní části. Mějte se. Ciao.